po dlouhé době dostávám k tomu, abych natočila další video, kde bych vám chtěla ukázat, jak dostat barevný gel co nejtěsněji ke kutikule. Takže se můžeme na to vrhnout. Takže první krok, nejdůležitější, je si připravit přírodní nehet. Ten máme opilovaný bufferem a zastrčíme si kůžičku pušrem. Snažíme se docela důkladně. Tak, teď si to objedeme bruskou. Používám takovýhle nástavec. A snažím se zajet úplně pod kůžičku. Vidíte, kolik té kůže odstraním? Tím, že se dostanu úplně pod tu kůži a tu kutikulu odstraním co nejdál, tím pádem budu moct ten gel nebo barevný gel dát co nejblíž ke kůži. A tím, že odstraním i tu mikrokůžičku, tak mi to tam nebude dělat žádný bordel. A bude to vypadat úplně dokonale. Opráším si to. Vidím, že tady mám i nadbytečnou kůži, takže tu budu muset odstranit kleštičkama. Opatrně. Takže nehet mám připravený, teď se vymodelujeme. Opilujeme a pak budeme pokračovat dál. Takže nehet máme vymodelovaný a začneme pilovat. Opilování je důležitý, abyste se soustředili na tu areu kolem kutikuly, aby byla krásně dostracena. Takže nehet máme připravený a můžu nanášet barevný gel.
Důležitý pro dokonalé nanesení gelu je i dobrý štětec. Používám tady tenhle ten, je to z Pink Nailsu s japonským chlupem číslo 4. Má krásné štětiny, které se super přizpůsobí té lokaci kolem kutikuly. Jo? Takže když prostě vezmu barevný gel, tak mi to krásně kopíruje kutikulu. Použiju tuto barvu 94, která má krásnou konzistenci a hodně dobře se nanáší. Je to teď moje podzimní velice oblíbená barva, krásný odstín. Takže beru barevný gel, nanáším si nejdřív po celé délce. Krásně se snažím zajíždět i do těch krajů, ať mám barvu všude. Druhou vrstvou samozřejmě můžete vykrýt všechny nerovnosti. Takže mám natřeno, naberu si větší množství barevného gelu a ten gel před sebou hrnu. Hrnu ho k té kutikule, aby jsem se dostala co nejblíž. Tak protáhnu ke špičce a tam nemám přebytečné množství toho gelu. Zkontroluji si boky. Tak, gel mám nanesený všude, dám si ho teď vytvrdit a budeme dělat druhou vrstvu. Dokončím nehet tím, že dám lesk. Poslední dobou jsem si oblíbila style gel značky Life. Je to výpotkový gel, krásně se leskne. Je ve štětečku, takže opět práce s ním rychlá, efektní. Lesk jsme vytvrdili, 2 minuty v UV lampě, minutu v ledce, sundáme výpotek. Tak, dáme olejček. Poslední dobou jsem si oblíbila i tady tenhle ten olejček v tušce. Je fajn, že se s ním dostanete úplně blízko té kutikule, nezamažete si ten barevný gel nebo i ten lesk, který jste si nanesli. Při focení nechtů nemáte žádné miniaturní suché kužičky kolem, takže to mám docela ráda, je z MKčka. No a můžete se vrknout, jaký máme krásný nehe, který má přesně kopírující barevný gel s kutikulou.